Dobrý den, ahoj, jmenuji se Stáně Matulová a učím na zdejší škole Studentská. Můžete mě také znát z dramatického kroužku u nás v Městském divadle. Přemýšlíte, že vám v Mnichově Hradiště něco chybí nebo byste rádi něco změnili? Akce Melon pro Hradiště je příležitost právě pro vás. Všechny vaše nebo tvoje nápady jsou vítané. Třeba obnova skateparku, kde se schází děti a mládež z celého Mnichova Hradiště i jeho okolí. Více informací se dozvíte na www.melonprohradiště.cz.